Takhle to je dobrý. Teďka ještě jde o to, aby dolů, teď ještě jde o to, aby to všechno klaplo. Ryba vypadá, že bude moc hezká. A máme krásné odlíveček, takže to bude tak na hodinku. Zatím odlípínám a počkám na něco zajímavějšího. So many heartaches, so many faces, so many dirty things you couldn't even believe. I would stand in line for this. It's always good in life for this. kg odhaduju v kalné vodě, takže právě jsme teda s ramečkem zdolali rybu 246 cm, mým odhadem něco málo nad 100 kg. Je to i trnačka, takže 100 kg mít bude. A oproti té rybě, co jsme chytili minulý týden, tak tahle je teda mnohem mohutnější, bojovnější každopádně. Zdolávání byl teda zážitek pro nás pro oba, že ani jeden jsme to nedávali kompletně do konce.